atmosférová nadílka postihla i zcela jinou platformu Apple II. S pomocí kampaně na Kickstarter, česky nakopávačka, byla vydána hra Nox Archeist. V krabičce najdete tradiční sběratelské předměty, jako je mapa na plátně, zapečetěné pověření od krále, muselo by se rozpečetit, aby se dalo přečíst. Škoda rozpečeťovat, že jo. Tenhle kus skla to je korunní diamant, korunní klenot. Nechybí herní mince. Samozřejmě samolepký. Dopis od krále je doprovozen pohlednicí od starého přítele, ze které se taky něco dozvíme. Samozřejmě nechybí úctyhodně silný manuál. To by nebyl manuál, kdyby v něm chyběly kresbičky. Dočkáme se samozřejmě i 4 disket. Každá disketa má 2 strany, vkládají se do disketové jednotky tak nebo onak, takže to celkem 8 disketových stran hraní. A nechybí USB fleška, na které je to všechno nahráno spolu s dalšími materiály, jako je soundtrack, pozadí do Windows a podobně. A dokoupit si může člověk ještě stylový zápisník na psaní poznámek o hraní a kreslení map a knížku s nápovědami a nápovědnými mapami. Hudební doprovod ke hře využívá kartu Mockingboard, kterou můžeme nahradit například kartou Mega Audio, která poměrně věrně simuluje použité čipy AY. A nebo některou z karet SD Music, které obsahují OPL čipy s FM syntézou a AY pomocí FM syntézy emulují. Doplňují ale bohatost tónů, víc nástrojů, dalo by se říct. Využijeme moderních vymožeností 8-bitu. Nebudeme hrát z disket, ale z té USB flešky, kterou jednoduše zastrčím do USB konektoru. Proč takhle? Je to tím, že poté, co byla rozeslána definitivní verze hry, došlo k dalšímu updateu, tedy to, co je na disketách, není zcela aktuální, je to jemně zabugované, zatímco na flešku, tam už se podařilo nahrát novou verzi, sám jsem si ji tam nahrál. Ale na diskety je to potřeba teprve dodatečně nakopírovat. Samozřejmě je třeba vypnout veškerou akceleraci, protože třeba samply jsou přísně vázány na původní časování počítače. Slyšíme FM verzi hudby.
Všimli jsme si, že hra zohledňuje viditelnost, když pojedu někam, tak po líčkách, na která nemůžu vidět, se skryjí. Kde vůbec jsme? Objevíme si. Jsme na vraku lodi. Objev. Hra je poctivé RPG se vším všudy, takže se můžeme podívat, koho všechno máme v partě a údaje o jednotlivé postavě. Tohle jsou všechno údaje o té jedné postavě. Potkali jsme myši a takhle bude vypadat potom souboj s nimi. Jsou dvě možnosti. Rychlý boj, kdy asi v zásadě rozhoduje počítač a síla jednotlivých soupeřů, anebo taktický boj. Protože s pirátem můžeme mluvit. Hra má i jakousi nápovědu. Popovídali jsme si s pirátem a hra nás teď navádí, jak prohledávat například knihovny. Našli jsme magickou střelu. To se tak obvykle v knihovnách vyskytuje. A ještě se můžeme podívat do truhly. A šla se jim to šla, máme 10 zlatých mincí. Umíme už otevírat dveře a můžeme se procházet dál po vraku lodi. Otevřít. Co otevřít? Dveře otevřít. A jsme v kapitánově kajutě. Opět nápovědné okénko, které nám ukazuje, co bychom asi tak měli dělat. Evidentně tenhle level je na rozjetí a seznámení se se hrou. V posteli kapitán nic nemá. Našli jsme očekávatelně kapitánův deník. Takže vlezeme si do předmětů, které nese postava. Kapitánův deník použít. Tím jsme si přečetli kapitánův deník. Hra mi sice hradila, ať se vrátím dveřmi, kterými jsem přišel, ale ještě tady trošku prozkoumám pod palubí. Jak vidíme, je to hra, která postupně vtáhne, nechce se mi teď opouštět, ale musíme si ještě vyzkoušet, jak hraje verze s klasickým AIčkem, bez FM zvuku. Takže jsme z počítače vyjmuli FM kartu a poslechneme si čisté AIčko.
Měl bych to USB vysvětlit těm, kdo neviděli dřívější videa. Apple II, kromě klasické karty pro připojení disketovek, podporuje i harddisky. Toto je CFFA 2, což je vlastně harddisk zastoupený CF kartou v nativním formátu ProDOS. Umožňuje až 4 ProDOS partitiony, každá po 32 MB. A na Apple II GS je ještě možno doplnit další partitiony v systému HFS. Výhoda je, že je to nativní systém, s tou kartou se dá pracovat v počítačích, které ProDOS systém umí, jako jsou starší Macintoshe. Ovšem, je to harddisk, neemuluje disketovou jednotku a nedají se jednotlivé partitiony nebo image disků mezi sebou prohazovat. Prohazování imageů umí jednak emulátory disketových mechanik, druhak CFFA 3000, která je současně velkokapacitním zařízením a současně jakýmsi emulátorem disketovky. Obsahuje v podstatě dvě média, CF kartu a USB flešku. Jak na kartě, tak na USB klíči nejsou nativní partitiony, ale image, disket a harddisků. Ty se potom prohazují z menu. USB konektor je sice vyveden dovnitř počítače, ale není problém pomocí kabelu si druhý USB konektor vyvést na zadní čelo počítače. Asi takhle. Tady je vyveden konektor pro připojení disketových jednotek SmartPort. Tady je diskotéka ukazující aktivitu na Ethernetu. Ethernet konektor je bohužel vyvedený jenom takhle na kabelu, protože se špatně přišroubkovává do předpřipravených otvorů. Prostě velikostně nesedí. Zatímco USB a zvukový výstup z mockingboardu se dají vyvést krásně na zadních panelech. Na kšandě připojená černá krabička je dálkové ovládání CFFA 3000. S tiskem tlačítka se prohazují diskové image v jedné nebo v druhé mechanice virtuální. A jsme v úvodním menu CFFA 3000. Máme tady možnost nastavit si image do SmartPortu nebo do disku 2, což je klasická disketovka. Procházíme si obsah CF karty nebo USB flash disku a vidíme diskové image přiřazené do jednoho nebo do druhého disketového driveu. Například Ultima 4 má celkem 4 diskety nebo 4 disketové strany. Teď jsme tyto 4 disketové strany přiřadili do disketového driveu číslo 1. V okamžiku, kdy budeme chtít diskety prohodit, stačí stisknout dálkové ovládání a vidíme, že se posouvá kurzor ukazující, který image je v disketové jednotce číslo 1 zrovna aktivní. To samé se dá dělat se SmartPortem. Vymažem si diskety přiřazené do driveu 2. A nabootovali jsme v tomto případě Total Replay sbírku her
kde si vybereme hru, například Prince of Persia.